Cože? Takže, chtěl bych vás přivítat na divadýlku, na dnešním divadýlku skupiny A. Jmenuje se třeba... Jo, Monster Fest. Ne, Monster Fest. Asi není moc co k tomu říct a těšte se a bude to snad zábavička. Já jsem nebyla to. Takže, můžeme začít. Už to slyšel o tom festivalu? Jo, slyšel. Vím, jak se tam dostat, ale nemáme jak. Já mám kamaráda Lipíka, ten má autobus. Možná nás to veze, tak pojď. Je hodně? Je. Počkej, já jsem někdo. Dem tam. Čau, Bejku, co chceš? Ahoj, Bejku. Odvezla bys nás na festival. Odvezl bys mě na festival, prosím. Jo, jasně, počkej, jdu dost. A pojedeš s námi? Ne, asi. Pojďte, nastupuje. Tak jo. Thank you.
tady. Tak si mi prosím. Koule říká, že nám jim vzali nějaký dráčkové, nějaký pejsek nebo tak. Máme jim prý tady tím směrem, tak jdeme za mnou. Hej, to je náš autobus. To je můj autobus. To je zavrbuš. Autobus. Dětská běž domů. Ukrátka autobus vypadá. Vypadá z pokohu. Tak to je. Náš to jdeme. Yeah. A vidíme po